Milí přátelé, sešli jsme se zde v okamžiku první adventní neděle, aby každý z nás načasoval své srdce na toto tajemnou dobu adventní. Tak, jako naše děti si pro vás připravili maličký program pod vedením paní učitelky Pavly Feberové a paní učitelky Marie Davidové. Náš čas na tomto pozemském putování běží jako splašený dřevec, který ve svém běhu snad ani nepostřehne, co vše během uplynulého roku zanechal za sebou, co všechno ve své rychlosti přeskočil, kde kopýto a kde se měl zastavit. Snad i proto do našich všedních dnů přichází okamžik sklidnění, stišení, jistého očekávání a vnímání nejen sama sebe, ale především vnímání všech lidí kolem nás. Tento čas je časem adventním, v němž naše srdce nemá strádat spěchem a otázkou, jak celý ten předvánoční čas zastaneme, ale spíše se zamyslet a alespoň na krátký okamžik naplnit jeho nitro klidem i mírem a novou nadějí. Tato naděje by neměla být jen laciným přesvědčením, že bude líp a že všechno zvládneme, přestože poté pak u svátečního stolu padáme únavou. Měla by to být naděje, v níž vyhlížíme toho, který osvěcuje a proměňuje náš život a který naplňuje naše nejhlubší touhy od okamžiku, kdy byl milující matkou Marií položen do chudých a skromných jeslí. Síla a hodnota našeho života nespočívá ve zhonu a chaosu dnešního unaveného a hlučného světa, ale spočívá v okamžiku jistého očekávání, kdy našich srdcích vstoupí Kristův příchod a rozevře toto naše srdce doširoka, aby do něj mohl vstoupit on sám a rozsvítit snad každý jeho tmavý kout, v němž se skrývá strach a nejistota. Jen s vírou a láskou a špetkou veselého pohledu na vše kolem nás zvládneme tento čas adventní tak, jak si zaslouží. Tato doba je sama tak poetická a tajuplná, jako příchod samého Božího Syna, který se rozhodl přijít a stále přicházet do našich životů. Rozhodl se stát jedním z nás, aby mohl proměňovat náš život. A záleží jen a jen na nás, jak s tímto darem naložíme a zdali se budeme jen lopotit do krajnosti, anebo si v sobě najdeme cestu tak obyčejnou, prostou a čistou, jako bílé plátno rozložené na dřevěném valašském stole, na němž voní rozmarín, čerstvý chléb, kousek chutné pečeně, tvarohový a trnkový koláč, u něhož sedí lidé v tiché modlitbě, aby v ní poděkovali za vše, co nám Bůh dal a ještě dlouho bude dávat s velkou nadějí, že i my sami budeme pro něj velkým darem a odrazem jeho lásky. A to nejen ve dnech svátečních, ale i ve dnech tak obyčejných, kterých je v našich životech okrapet více. Hudba. Dovolte nám nyní přednést nahlas modlitby, které je velmi těžké říct, když je člověk už velký, dospělý. Ale které tak lehce a upřímně dovedly vyslovit malé děti kolem nás. A my vám je právě teď povíme za ně. Ahoj náš Pane, jak se máš, jak žiješ a jak se cítíš? Vytvořil jsem pro tebe novou modlitbu. Dej, Pane, prosím, aby všechny maminky světa měly na tváři krásný úsměv.
tatínkům dej dobrou náladu. A všem živým tvorům na zemi pomoz najít jídlo, aby neměli hlad. Já velmi chci, aby si děti z dětských domovů našly nové a hodné rodiče. Proč jsou někteří lidé tak smutní? A proč na sebe křičí a ubližují si? Tomu nerozumím. Řekni mi, pane, a teď, stvořil bys podruhé člověka, když už víš, jaký je? Jak mám pro tebe žít? Co mám udělat, abys nám nemohl být hrdý? Ty sám sobě si dej pevné zdraví, abys nám to vše, oč prosíme, mohl dát. A já přemýšlím, o co bych tě mohla poprosit. Možná obsah, ale tak si říkám, proč tě otravovat hloupostmi. Je třeba tě poprosit o něco velmi důležitého. Tak tedy chci, aby se moje máma vracela z práce dřív a méně unavená. Pane, řekni mi, kolik váží slza? Zachraň prosím lidi od hříchů a od samoty. Nikdy nezapomenu na tátovi oči, jak se díval, když mě máma vzala za ruku a navždy jsme od něho odešli. Rozdej všem dobro, srdečnost a lásku. Co by asi bylo na zemi, kdyby Adam a Eva neporušili tvůj příkaz o jablku? Já v tebe, pane, věřím nejenom cítmi, ale i v srdci. A já si tě vážím za víru a lásku k lidem. My ti rozumíme víc než dospělí lidé. V jednom krásném citátu se říká: utrhnula jsem květinu, ale ona mi uvadla. Chytila jsem motýla, ale po chvíli mi zemřel v dlani. Poté jsem pochopila, že krásy se musíme dotýkat srdcem. A my dodáváme, dotýkejme se takto opatrně nejenom krásy, ale i obyčejných věcí a hlavně křehkých lidských srdcí. Protože, Pane, na závěr všichni prosíme, dej, ať se stane zázrak a na naší zemi zavládne klid a mír. Ať se láska a pohoda stanou samozřejmostí v každé rodině, i když vánoční svátky pominou. No.